Takže čau lidi, já vás vítám u toho nového a dneska to bude takový video, co dělají teenagery a děti, když přijdou ze školy. Takže pokud se vám tohle video bude líbit, tak dávejte like a kdo mě neodebírá, pět a my budeme na to. Jo. Dítě. Tak, už jsem doma. Tak, aby mamka měla radost, nebo tačka. Tak. Tady si otevím taštičku, vyndám jediná. A jdu psát úkoly. Teenager. Alex, stay from the blanket. Já jsem to rozsypal. Ježiš, máme zase úkoly z diváků, ty vogo. To si napíšu potom. Musím vzít mobil. Dítě, když jde do školy. Takže je 7:10 a máme až za 20 minut. Tak já si tady budu s holkama. Tak si já tady s klukama budu hrát, možná ještě tady budu kreslit krásně. A jsem tady včas. Teenager. Kde je ten Matěj? Pančelko, já jsem se trochu zpoždil. Neřeším. Kde jsi byl tak dlouho, Matěj? No já jsem trochu zaspal jenom. Máš štěstí, že to je jenom pár minut. Jinak bys měl poznámku. Teenager a dítě, když jdou spát. Dítě. Dobrou, mami. Teenager. Dobrou. O 2 hodiny později. No, tak ještě hoďku. Tak. A bude to ještě jednu záchod. Teenager a dítě, jak jdou si něco dát. Dítě. Tak, vezmu si hrníček. Tady. Tady si udělám kakaličko. Vezmu si tady to. Tak. Budu si k ledničce. Thank you.
Naliju si do toho mlíčko krásně. Stačí. Uložím. A jdu to dát do mikrovlnky. A těším se dát takhle do mikrovlnky. Teenager. Ty vole, co tady je? Kamo, fuj, ta voda. Zase. Co tady není, vole? Ty pičo. To se všude leje. Dobrá voda. Bleh, teď už mi asi moc nechutná. Z tohoto videa by to asi bylo všechno. Pokud se vám tohle líbilo, jak jsem říkal na začátku, dejte like. A do mě neodebírá, dejte odběr. A já se asi tady s váma loučím a čau.